Loni touhle dobou byl Miroslav Poche kandidátem ČSSD na ministra zahraničí, proti se ale postavil prezident Miloš Zeman. Teď se Miroslav Poche loučí s postem europoslance a na ministerstvu zahraničí pracuje jako poradce ministra. Jaké má plány po skončení mandátu v Evropském parlamentu? Jak by se měla ČSSD poučit z výsledků eurovoleb? A poškozuje debata o možném střetu zájmu Andreje Babiše pozici České republiky v Evropské unii? Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je končící europoslanec, poradce ministra zahraničí a člen předsednictva ČSSD Miroslav Poche. Dobrý den, vítejte ve studiu. Dobrý den a děkuji za pozvání. Už víte, co budete dělat od července, až nebudete europoslancem? Tak určitě ty dva měsíce strávím se svými dětmi na prázdninách a budu pokračovat jako poradce ministra zahraničních věcí, to jste sám zmínil. A pak také, jak je známo, jsem ještě pořád šefem volební mise v Malavě, kam se budu muset ještě během podzimu dvakrát vrátit. V Malavě i v Gambi, protože včerejší lidové noviny psaly i o Gambi. Ano, v Gambii tam ten přístup Evropské unie je takový, že po dvou letech od voleb se vracíme jako my se zpátky a sledujeme, jak se ta země vypořádala s těmi doporučeními, které my jsme na základě těch voleb, těch našich nálezů přijali. Takže my teď někdy v září nebo v říjnu budeme muset v Gambii zhodnotit to, jakým způsobem ta země se posunula. To není divné, že pozorovatelskou misi Evropského parlamentu vede někdo, kdo už není v Evropském parlamentu? Není, já jsem byl jmenován Evropskou komisí do, do té pozice a, a ta práce končí právě po těch dvou letech e, tím návratem a, a přípravou e, v tom midterm, jak my říkáme, mezi dobí před dalšími volbami, e, přípravou na, na ty další volby, tak, aby ta země e, se neustále někam posouvala. To je místo na plný úvazek? Ne, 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 to, to je placené z kolik tak to z těch za misí. A, třeba. Ta, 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 ta. se v Gambii trvala zhruba 6 týdnů. Malavy je trochu složitější, je to větší země, tak ta, tam jsem byl teď během jara už dvakrát a ještě během podzimu minimálně jednou tam pár týdnů strávím. To znamená, že to je otázka pár týdnů plného úvazku, kdybych ano. to přiložil. Mimochodem, Gambie je nejmenší africký stát, velký asi jako středu kraj, má asi pětinu obyvatel v porovnání s Českou republikou. Malavy je o něco větší než Česká republika, ale také se asi shodneme, že to není nejvlivnější a nejdůležitější stát Afriky. Opravdu stojí za to, aby se Evropská unie takovým způsobem angažovala u voleb v těchto zemích? Já jsem velmi rád, že se na to ptáte, protože ta zahraniční politika Evropské unie vůči těmto zemím je často podceňována. Určitě to za to stojí. Gambie, to přináší, Gambie, to přináší a já vám to řeknu. Dvě. Gambie byla velmi dlouho ovládána prezidentem autoritárským Jamnem, který před dvěma půl lety byl donucen po volbách skončit. Gambie jako subsaharská země je jedním z velkých donorů v rámci migrace. Třeba každý Třetí Gambie se pokusili už přejít Saharu a, a nalodit v Libii na, na, na pašeráckou loď. Ta země, samozřejmě, pokud jí nebudeme schopni pomáhat rozvojově, pokud nebudeme schopni tam zajistit nějakou základní stabilitu, demokratickou, ale ekonomickou, tak ti lidé budou odcházet. Malavy není tenhle případ. Malavy, na druhou stranu, ale je ve svém okolí vnímán jako, řekněme, mírový pilíř mezi zeměmi, jako je Zimbabwe nebo Kongo, tak samozřejmě to, že my dodáváme. Legitimitu těm volbám je pro tu společnost velmi důležité. Dobře, takže tohle je jedna věc, které se budete věnovat. Už jste se zmínil o tom, že budete dál poradcem ministra zahraničí. Vy tam máte dohodu o pracovní činnosti. Bude se nějak zvětšovat vaše angažování na ministerstvu? Ne, určitě ne. Já to nepředpokládám právě proto, že jsem ještě angažován minimálně pár měsíců v těch dvou misích, tak nemyslím si. Kolik času tím poradenstvím trávíte? Um, to je to záleží od uh, úkolů, které mi pan ministr zadává, ale je to uh, několik desítek hodin měsíčně. Několik desítek, tak tam maximum, jestli dobře počítám, je 20 hodin týdně, to znamená 80 hodin no, měsíčně. U DPČ, tak jste někde na polovině? Ani ne. V čem konkrétně panu ministrovi radíte? Jsou to záležitosti spojené s Evropskou uní, teď samozřejmě s ustanováním nových orgánů Evropského parlamentu, Evropské komise, věci týkající se Balkánu, kde jsem strávil poměrně dlouhou dobu. Ale teď samozřejmě jsou to i věci spojené s, s tou Afrikou. Nechá si pan ministr poradit od vás? Já no, myslím, že ano. Je něco, kdy třeba vaše rady nerespektoval? A to se takhle nedá říct. Prostě já jsem jeden z řady poradců a, a, a každý mu e, předkládá nějaké argumenty, nějaké podklady. E, nejsem si teď vědom toho, že by někdy jsme byli v nějakém velmi ostrém konfliktu, ale e, já opravdu nejsem ještě pořád permanentně na ministerstvu, takže to nedokážu posoudit. O panu ministrovi Petříčkovi někteří kritici mluví celou dobu jako o vaší loutce. Tím, že jste jeho poradcem, e, nenahráváte vlastně tomuhle výkladu? Určitě ne, já myslím, že to byla, to byla interpretace eh, pana prezidenta, možná pana premiéra, ale já myslím, že eh, ta, těch deset měsíců ukázalo, že, že Tomáš Petříček je velmi, eh, velmi inteligentní a velmi schopný ministr zahraničních věcí, jedním z nejoceňovanějších ministrů této vlády. Na druhé straně říkáte, odkou. že mu radíte, že vaše rady většinou respektuje, tak není to díky tomu? To, to, to asi ne, já myslím, že opravdu to je jeden z nejlepších, nejschopnějších lidí, které jsem za svou politickou kariéru potkal, takže myslím, že kromě mě naslouchá i řadě dalších lidí a až ten, ten, směr, který drží, je velmi správný. Jste před chvílí říkal, že zatím na ministerstvu nejste víc. Znamená to, že se třeba s panem ministrem bavíte, že až skončí vaše angažma v těch afrických zemích, že na ministerstvu zahraničí budete víc? Je to možné, ale to je, to je někdy na začátku příštího roku. To je pro mě v tuhle chvíli hrozně daleko. se opravdu ale teď, bavíte bavím, se o tom? Ne, ještě jsme se o tom nebavili. Je to, a vy sám, je kdybyste to roku. tu možnost dostal, tak byste byl pro? Já spíš budu zvažovat na začátku příštího roku, jakým směrem se budu ubírat, ale ale myslím, že to ministerstvo funguje velmi dobře a, a že není potřeba nějakým způsobem tam navyšovat moji účast. A zatím vůbec nemáte představu, jakým směrem tedy se vydáte po tom novém roce? Nějakou představu mám osobní, ale, ale tak určitě bych rád pokračoval v těch e, volebních misích. Já se tomuhle věnu víc než 20 let. Začínal jsem před e, 22 lety v Bosně a Hercegovině po válce. Je to něco, kde mám velmi silnou expertízu. Možná se budu věnovat práci na tomto poli v některé z mezinárodních organizací. To je to hrozně daleko pro mě. Končící europoslanec, poradce ministra zahraničí a člen předsednictva ČSSD Miroslav Poche je dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Vy jste se sám rozhodl nekandidovat v letošních eurovolbách. Když jste potom viděl výsledky ČSSD, tedy ta necelá 4% hlasů, žádný získaný mandát, asi jste nelitoval? Tak já jsem toho nelitoval, já jsem se tak rozhodl před dvěma lety, možná, možná ještě déle kvůli rodině a kvůli tomu, jakým způsobem ten parlament jedná. Takže se nedá říct, že bych toho litoval nebo nelitoval. Mrzí mě ten výsledek, asi za ním stojí podle mého názoru nepříliš povedená kampaň a samozřejmě také to, že neseme náklady účasti v té vládě snutí Manuelá z KSČ. Takže tohle z vašeho pohledu jsou ty rozhodující. Důvody, proč jste nezískali ani těch 5%, abyste měli mandát? Já myslím, že celá řada lidí to, to čekala. Ono, když vidíte atmosféru v té zemi mezi veřejností, médií a průběh kampaně, tak se ten výsledek dá, když jste trochu už zkušenějším politikem odhadnout. Takže byste tak, to čekal ještě před tím volebním víkendem, že pod 5% budete? Čekal jsem, že někde kolem 5% nebo, nebo že to nebude rozhodně dvouciferný výsledek nebo něco podobného. Co bylo špatně ve vedení té kampaně? To já nemohu soudit, protože já jsem celý závěr té kampaně de facto celý květen strávil v Malavi, takže já jsem neměl možnost sledovat krom Dobře, internetu. Dobře, před chvílí jste říkal, že ta kampaň je jedním z důvodů, proč ano, to prohráli, tak předpokládám, že nějaké argumenty pro to máte. Asi ano, nebyla příliš viditelná, ale to je také dáno o ekonomickou situací ČSSD, tím soudním sporem s, s, dědici pana Altnera nebo s panem Altnerem. Těch, princip, těch, těch věcí byla celá řada, také pořád ještě doznívající spor Mezi, mezi, tou, řekněme, částí ČSSD, která prosazovala účast ve vládě a tou částí, která ji oponovala. Lidé nejsou ochotni volit rozhadané strany, což se ukazuje například i, i, na ODS, že ona se také musela nějakým způsobem nejdříve sjednotit, aby, aby mohla se z těch špatných výsledků před několika lety poučit. Byla chyba také v tom, kdo byl lídrem ČSSD, že v čele kandidátky stál Pavel Poc? Tak Pavel Poc se stal lídrem na základě rozhodnutí ústředního výboru a na návrh Jana Hamáčka. Pravděpodobně Jan Hamáček vyhodnotil, že Pavel Poc bude dobrým lídrem. Nemyslím si, že Pavel Poc by nesl zcela zásadní odpovědnost za ten výsledek. Bylo to prostě mnohem víc aspektů. Na druhé straně, i když se podíváme na ty výsledky voleb před pěti lety, tak na preferenční hlasy, tak tam těch preferenčních hlasů daleko víc dostala paní europoslankyně Sehnalová. Neměla být ona tím lídrem? Já, já si nepamatuju výsledky z před pěti let, tak to ale... já vám klidně připomenu. Paní Sehnalová tehdy dostala najdu to úplně přesně, 5,1% preferenčních hlasů, zatímco pan Poc 1,77%, skoro stejně jako vy mimochodem. Aha, tak to já jsem, to jsem neznal tenhle výsledek. Může, my, my budeme teprve výsledky hodnotit příští týden na zasedání předsednictva, pravděpodobně tam i takový argument zazní, ale nemyslím si, že by, že by nějakým způsobem výrazně ta, poz, ta, ta, osobnost lídra proměnila ten výsledek, který, který jsme dostali. Vy jste členem předsednictva sociální demokracie, teď jste říkal, že se k tomu vrátíte na zasedání příští týden. Předpokládám, že se bavíte s kolegy. Máte zmapovanou náladu v předsednictvu ČSSD? To nemám, protože jsem na tom posledním zasedání zase nebyl, ale, ale tak samozřejmě. Ale dá se přece bude komunikovat ono, i mezi zasedáními. Ono, víte, ten, ten, výsledek voleb už zastínili za prvé protivládní demonstrace a za druhé audit Evropské komise ohledně střetu zájmu premiéra Babiše. Takže v tuhle chvíli ty výsledky voleb už jsou trochu v pozadí oproti tomu, co se děje aktuálně. K čemu byste chtěl, aby předsednictvo ČSSD příští týden dospělo? Tak já se určitě budu ptát na tom, v, jakém, v jaké fázi jsme s jmenováním a odvoláním ministra kultury. To nám právě v té atmosféře posledních dní nějakým způsobem zapadlo. Pan prezident Otálí a Michal Šmarda, který je velmi dobrý kandidát, se dostává do podobné situace jako já. To znamená, um, že budete požadovat, aby pan předseda ČSSD byl třeba razantnější v této já bych, věci? Já bych určitě rád slyšel, jakým způsobem se ta situace, jak se Kni postavíme, pokud se ta situace nezmění. To přece něco zasedá příští pátek. Já si myslím, že to tu rezignaci pana, pana ministra Staňka má pan Zeman už na stole víc jak měsíc. Znamená, tady není s čím otálet, není to žádný silový rezort, kde by hrozilo jakékoliv nebezpečí. Takže určitě by se k tomu pan premiér a pan vicepremiér Hamáček měli postavit. Co by měla udělat sociální demokracie podle vás? no donutit pana premiéra, aby donutil prezidenta Zemana, aby se neopakoval scénář, že dočervence pana premiéra, aby přesvědčil a donutil pana prezidenta. Tak ústava, ústava, mluví zcela jednoznačně, ona mluvila nebo ona byla zcela jednoznačná i v případě mého jmenování respektive nejmenování, ale já myslím, že tady jsme v situaci, kdy pan premiér Babiš už nemá tak silnou pozici a měl by naslouchat argumentům sociální demokracie, že chce vyměnit svého ministra kultury. Měla by sociální demokracie uvažovat o tom, že vystoupí z koalice? Tak asi je celá řada sociálních demokratů, kteří o tom uvažují, Vy ne? v tuhle chvíli já budu chtít slyšet na zasedání předsednictva, jaké jsou ty limity spolupráce protože v tuhle chvíli v ulicích jsou stovky tisíc lidí. Já jsem mnohokrát v minulosti jako člen kontrolního výboru Evropského parlamentu avizoval, že si myslím, že ten, ty závěry toho auditu budou zcela jednoznačné a jestli je to jenom draft nebo finální verze, která bude hotová někdy v říjnu, až Česká republika odpoví na některé ty otázky, tak z mého pohledu je zcela jasné a zřejmé, že Andrej Babiš je ve střetu zájmu. Já jsem to, to říkal. Dobře, já vytván. se k tomu auditu vrátím na chvíli to znamená, že kde je ta hranice z vašeho to, pohledu? To, to, musí stanovit vedení sociální demokracie. Vy tam půjdete s nějakým Já ne, já budu chtít slyšet, kde jsou ty limity. Ono se to samozřejmě promítá nějakým způsobem právě do výsledku evropských voleb. To znamená, budu chtít slyšet, jakým způsobem se budeme stavět k tomu, pokud ten audit v té finální verzi jasně potvrdí střed zájmu, zda potvrdí to, že bude Česká republika vracet nějaké finanční prostředky, což já jsem také avizoval už zimě. A také tu máme pořád ještě trestně stíhanou osobu premiér. A tam je podáno podle mého názoru nějaké odvolání nebo stížnost proti tomu stíhání. A ve chvíli, kdy ta stížnost spadne pod stůl, tak samozřejmě budeme také v nové situaci. Dobře, ta stížnost je nová věc, ale na druhé straně pan premiér je obviněný už docela dlouho. Dobře, obviněná... A zatím vám to nevě... nevadilo? Obvině... Obvinění je jedna věc, obžaloba je druhá. To znamená, že to jsou ty limity. V tuto chvíli, Tý... dokud nebude pan premiér obžalován nebo dokud nebude finální audit, tak z vašeho pohledu máte zůstat ve vládě? Já neříkám, kde jsou ty limity. Já se budu ptát vedení sociální demokracie, kde A Já se ptám, limity. kde máte vy. Uh, tak já, já, já bych ty limity měl především ve, ve spolupráci a chování například komunistické strany nebo KSČM a, a dalších, ale já nejsem ten, který nese odpovědnost za, za tu vládní spolupráci, takže spíš budu chtít vědět, jak se budeme chovat během těch následujících měsíců. Když teď nebudete tolik v Bruselu a ve Štrasburku, budete se víc věnovat vnitrostranickým záležitostem ČSSD? Tak asi ano, ale já se jim věnuji průběžně. Já si myslím, že ČSSD se proměňuje poslední roky, když se podíváte nejen na Petříčka, ale i na Janu Maláčovou, právě na Michala Šmardu, mnoho hejtmanů nebo primátorů, tak ČSSD se proměňuje a myslím, že má obrovský potenciál k tomu se vrátit. Váš pan stranický předseda Jan Hamáček v Lidových novinách na otázku, jestli máte zákulisní vliv, řekl, cituji, pan Poche je členem předsednictva, jestli má větší ambice, na to se zeptejte jeho. Konec citace vašeho pana CD. Máte větší ambice? Ne, ne, nemám. A řekl jste mu to? Psal jsem mu včera. Dnešním hostem 20 minut žurnál. zůstává končící europoslanec z ČSSD Miroslav Poche. Vy jste četl návrh zprávy auditorů Evropské komise ohledně možného střetu zájmů pana Babiše? Ano, četl a byl jsem i, i na zasedání kontrolního výboru v dubnu, kde byly ty, ty závěry jaksi zaobaleně prezentovány. Dobře, ale teď, to co Ekingerem. přišlo to, co ano. přišlo v minulých týdnech, to jste tedy četl. Ano. Myslíte si, že je možné, že by se to zásadním způsobem ještě změnilo potom, až budou reagovat české úřady? To si nemyslím. České úřady budou mít teď několik týdnů na tu odpověď. Nemyslím si, že by Evropská komise potom nějak výrazně byla schopná nebo ochotná to, to stanovisko změnit. Je tady ale potřeba zmínit, že když ten dokument čtete, já nejsem právník, ale když, když se na ně díváte, tak je poměrně syrový. Není to, není to dokument, který jsem já očekával, jsou tam spojovány prameny českého i unijního práva, je to trochu, trochu zvláštní dokument, takže i ta forma s výhradami, že to není právně kvalitní materiál? Souhlasím, souhlasím a, a, také ta forma, jakou, jakou přišla ta zpráva nebo ten draft z, z komise, že není uveden autor, že, že není označeno ani generální ředitelství, které tu zprávu zpracovávalo. Je to, buď je to šité horkou jehlou, anebo je to, je to trochu amatérsky udělané. Ovlivňuje podle vás to podezření ze střetu zájmu premiéra pozici České republiky v Evropské unii? To jistě. Jak? Tak ten střed zájmů a pozice agrofertu a trestní stíhání bylo dokonce součástí jednání plenárního zasedání Evropského parlamentu. Dobře, a má to nějaké prosinci. konkrétní dopady? Určitě Snižuje má to třeba možnosti Česka vyjednat něco? Určitě má. Já si myslím, že i, i ta přehnaná reakce premiéra minulý týden, uh, myslím, že velmi nahlodala důvěru těch partnerů. A to ve dvou rovinách. Ta, ta první je, že tu, v tuhle chvíli vyjednáváme novou Evropskou komisi. Česká republika bude mít svého komisaře, a pro něj by samozřejmě Česká republika chtěla mít silnější. Portfolio, silnější pravomoci než v tom minulém období. To bude velmi obtížné, protože já si nemyslím, že je možné, aby nás naši evropští partneři pustili do nějakého rezortu, který například ovlivňuje čerpání dotací nebo nějaké finanční záležitosti. Pardon, že do toho skáču, to si myslíte, anebo vám to i někdo říkal no, tak já jsem strávil pět let v Bruselu, vím, jak to chodí a, a s řadou lidí se o tom bavím. To znamená, tohle je zcela jasné. Na druhou stranu, ale i ta reakce velmi stěžuje práci českých diplomatů, v v Bruselu, protože v tuhle chvíli vyjednáváme nový finanční rámec, vyjednáváme zemědělské dotace, vyjednáváme mnoho klíčových věcí pro Českou republiku a samozřejmě ta důvěra a ten přístup těch partnerů vůči českým diplomatům bude výrazně zhoršený. Mluvil jste o vyjednávání ohledně nové Evropské komise. Z vašeho pohledu, měla by být českou zástupkyní v komisi dál Věra Jourova? Tak já myslím, že vláda o tom bude jednat v následujících týdnech. To mě zajímá. Vy máte zkušenosti s tím? práci řemeslně zvládla tu práci v komisi v posledních pěti letech. Ale jak si, si myslím, že vzhledem k tomu, že je nominantkou hnutí, ano, tak bude mít velmi obtížnou pozici získat nějaké, řekněme, lukrativnější nebo důležitější portfolio, než měla v, tě, v tom minulém období. Tak měl by tedy kandidovat někdo jiný? měl by víc šancí? To, to asi ne, protože v tu chvíli by stejně to byl nominant uh, vlády, ve které má hnutí ano většinu. To znamená, že pokud tato vláda, kde má hnutí ano většinu, má někoho nominovat, tak z vašeho pohledu to má být paní Jourova. Asi ano. Váš kolega, lídr ČSSD v eurovolbách, Pavel Podce proti paní Jourové, vymezil, řekl, že rozhodně nebude podporovat to, aby byla znovu v komisi. Proč to udělal? Tak to nevím, to se musí. Má nějaké jiné poce. zkušenosti s ní než vy? Netuším, <laughs> to se musíte se zeptat Pavel Podce. Na závěr ještě jedna otázka. Já už jsem v úvodu říkal, že před rokem se řešilo, že budete nebo máte být ministrem zahraničí. Když se na to po roce díváte, udělal byste něco jinak? Určitě ne. Kandidoval byste, i kdybyste věděl, jak to dopadne znovu? Určitě, protože ten střed s Milošem Zemanem byl velmi otevřený a politický. Já jsem rád, že se odhalily některé rozdílné názory mezi Milošem Zemanem a Miroslavem Pochem. Myslím, že i z hlediska ústavního bylo důležité, aby Česká republika zažila jednu takovou situaci. Myslíte, protože... že to pomohlo vaší straně? Hmm. To nevím, ale já jsem to. Rozumíte, já jsem byl v pozici, kdy jsem stál jak proti prezidentovi, tak proti premiéru Babišovi. Bylo to velmi obtížné, ale já jsem rád za podporu Jana Hamáčka, kterou jsem měl. Ta strana v té době procházela velmi silnou katarzí. Tam velmi silnou pozici měla ta platforma zachraňme ČSSD kolem Michala Haška, Jiřího Zimoli. To už v tu chvíli nemá. Ta situace je velmi odlišná. Já bych neudělal nic jiného, ale jsem také zároveň šťastný, jak to dopadlo. Říká dnešního z 20 minut radiežurnálu, končící euro. Poslanec, poradce ministra zahraničí a také člen předsednictva ČSSD Miroslav Poche. Díky, že jste byl naším hostem na viděnou, naslyšenou. Hezký den, děkuji. Od mikrofonu se loučí i Tomáš Pancíř.